Krásný dobrý den, milí diváci. Dovolte mi dnes u obrazovky přivítat Týnku Hartmanovou. Ahoj, Týnko. Ahoj. Už v minulém rozhovoru jsme vlastně říkali, že jsi vědma v realitě. Jak by si se ještě představila ty? Jak bych se představila? No, tohle je jako velmi těžká otázka, jakoby snažit se představovat nebo nějakým způsobem vyjadřovat sama sebe. Když člověk jako už to ego má, tak jakoby na ústupu, řekněme, a teď proudí ta duše. A ten pocit, který z té otázky mi vychází, jako nech to proudit. Jako buď sama sebou a nech to proudit. Takže vyjadřovat nebo popisovat sama sebe je dost těžký. Ale jestli to můžu pojmout tak, jako co teď zrovna dělám, tak momentálně se věnuju, nebo jsem udělala velký krok ve své vlastní transformaci, a to je, že jsem vlastně propojila duchovní energie s hmotnými energiemi. Že jsem se opravdu nebála sestoupit úplně do té nejhustší hustoty a propojit to. Že jsem se vzdala jsem se svojí individuální praxe, kdy jsem diagnostikovala bloky a vlastně jsem se snažila lidi vést, pomáhat jim v tom, aby věděli, kde je bota tlačí, takzvaně. A toho jsem se všeho vzdala. Sestoupila jsem s tou intuicí, kterou mám, protože ta mi zůstala pořád. Tý se nejde zbavit, tam prostě je. A sestoupila jsem do té hmoty a vlastně jsem to propojila s fyzickými znalostmi, které mám, protože já jsem studovala výživu, výživové poradenství, jsem sportovní dietolog, jsem výživový poradce a poradce pro výživu. A vlastně jsem propojila tu svoji intuici s tím, co mám nejradši. No a postavila jsem si nový webový stránky, životnýstyl.online, kde navnímávám všechny produkty, které na tom e-shopu mám, sama je konzumuju, sama se vlastně posouvám v té vlastní transformaci. No a tak přirozeně otevřela jsem tam teda poradnu, musím říct, na tom životním stylu je tam takový malý chat dole vpravo. A vlastně každý, kdo přijde a chce poradit s těmi potravinami, tak kombinuju ty znalosti, to, co jsem se naučila v té realitě, to znamená, že vím, že třeba když má člověk cukrovku, tak co mu doporučit v té fyzické realitě, a současně to propojuju s tím, co mi přichází skrze tu intuici. Takže je to taková napojená poradna, ale přitom je úplně hmotná, takže momentálně jsem v téhle fázi. A co jsi sem přišla na planetu udělat? Nebo jaký je tvoje poselství? Jak to cítíš? Já jsem, když jsem procházela vlastní transformací, tak jsem navnímávala svůj úkol takový, že jsem přišla provést ženy jejich transformací. A že jsem duše, která je úplně oddělená z té prvotní ženské energie. A řekněme, z té materské energie. A že jsem přišla sem, abych otevřela a vlastně naladila ty energie těch dám, těch žen, toho ženství, a abych ty dámy, které procházejí tím svým procesem, a ten proces je velmi náročný, tak abych je přivedla k sobě, ke své duši, k té ženské energii, k tomu prvopočátku, k tomu, co z nás prostě z té duše vychází. A přišla jsem s tím posláním, že pokud ty ženy se transformují, pokud se otevřou, tak se otevřou i současně energie svého dvojplamene a propojí se s ním. A to je zase současně jakoby naše role s mým partnerem, ještě protože my jsme dvojplamen. A vlastně se to propojuje s tím, že já transformuji ty ženy a oni přijdou do určité úrovně a pak už na ně působíme společně jako pár. A tam už potom přichází vlastně ty energie v tom partnerství a otevírání se právě energie dvojplamene a partnerských vztahů, vědomých partnerských vztahů. Řekla bys nám nějaký jenom v rychlosti základní pilíře, co ty ženy čeká? Co je čeká, není až tak důležité, spíš to, co je potřeba, aby ty dámy pochopily, když procházejí svým vlastním transformačním procesem. Ten proces je vývoj. Je to jako když stoupáte po schodech nahoru a postupně si sbíráte určité, řekněme, schopnosti, určité nástroje, určité energie, a vystupujete po takových schůdkách směrem nahoru. A
A když dojdete úplně nahoru, propojíte se s vlastní duchy, propojíte se s tou intuicí, tak je ale čas se stoupit zase zpátky dolů do té reality. A není možné zůstávat v těch úplně jakoby v uvozovkách ulítlých duchovních energiích. I přesto, že oni stále proudí, ale proudí do té hmoty. Ono bez toho uzemnění, bez toho ukotvení, bez toho, řekněme, partnerského vztahu, ta energie nemůže působit v té hmotě. A vy, když stoupáte směrem nahoru tou transformací, tak si nastavujete pomocí třeba meditací nebo různých nástrojů, kterými procházíte, tak si nastavujete ty změny, které ve svém životě potřebujete. To, po čem toužíte. Protože třeba meditujete, já nevím, na hojnost, na partnerství. Prostě vždycky jdete a dáváte si tam určité mety. Ale pokud vlastně jakoby se neukotvíte se v té hmotě a s tím má obrovský problém spousta žen, kdy oni se zapomenou se uzemňovat a oni ty energie nemůžou sestoupit a nemůžou se projevit. Proto se děje to, že třeba spousta žen je třeba 5 let, 7 let, 10 let v procesu transformace, ale nikde to není vidět. Ono se to tak nějak, jakoby ty věci se kolem nich trošičku proměňují, lehce je vidět třeba jejich změna, jakoby fyzická nebo změna, řekněme, v jejich chování, ale netvoří. Nejdou tím procesem té tvorby, nepřitáhnou si toho správného partnera, nemají to nové bydlení, a teď myslím fyzicky. A nemají tu správnou práci, zůstávají v energiích, které pro ně nejsou vyhovující. A pořád na sobě pracují, furt se šplhají po těch schůdkách nahoru, ale jak se neukotví, tak ta energie nemá, ta tvořivá energie, jak se projevit. Ona nemůže do té reality. A to je právě obrovský problém spousty žen teďka v tomto období. No a když jste v těchto energiích, ještě mi teďka přichází, tak vlastně na vás působí ty transformační vlny velmi silně. Je vám špatně. Jste unavené, podrážděné, některé dámy mají problém třeba i se sexuální oblastí, s milováním vůbec jako takovým, a nejsou schopny třeba se starat o děti nebo o domácnost, vůbec fungovat v té fyzické realitě. A to je právě znak toho, že nejsou uzemněné ty dámy. No a to je potřeba teďka změnit a dát tomu tu energii. Na toto téma dostáváme i spoustu dotazů do redakce. Jak by si poradila se ženám ukotvit, uzemnit? Co pro to můžeme udělat? Rozhodnout se jít do reality. Protože ono to bez toho nejde. Skutečně ne, dámy, já jsem tu cestu prošla. A procházela jsem jí, řekněme, zrychleně nějaké 3 roky, kdy já jsem vystoupila až nahoru. Mám, jestli to tak můžu říct, aby to nevypadalo, že se chválím, ale co se týká jakoby diagnostiky, tak mám opravdu obrovské schopnosti a sama jsem se jí vzdala. Prostě nedělám tu vědmu, nejsem ta vědma, nejsem ta kartářka, nejsem ten člověk, který těm lidem vlastně nasvicuje jakoby ty jejich problémy. Ale už jsem se ponořila do té reality a pomáhám jim je jako hmotně řešit ty problémy, protože já jsem zjistila po tu dobu, co jdu tou transformací, že já jsem pomohla mnoha lidem, stovkám, tisíců lidem. Jsem pomohla zjistit, co je tíží a co je ten problém v jejich životě. A dokonce jsem některé lidi i vyléčila. A bylo jich opravdu hodně. Jenomže ty lidi potom tu svoji šanci nevyužili. Oni ji zahodili. A spousta lidí, kteří se dostali i z velmi vážných, řekněme, jako zdravotních komplikací. Tak díky tomu, že se dostali do mých rukou a já jsem kdysi bývala terapeutka a pomáhala jsem i na úrovni fyzického těla. A ty lidi tu šanci nevyužili. A bylo jich spousta. A já jsem pochopila, že pokud lidé vlastně jakoby jdou s tou energií, že to chtějí teprve jenom jakoby vyzkoušet nebo zjistit, jestli to jako náhodou nefunguje, a přijdou k vám do té poradny, tak vy pomůžete, uděláte to, co máte, a oni za 2 dny zapomenou na tu zkušenost. A potom už vlastně řeknou třeba, no jo, když ono je to třeba s travou, nebo je to počasím, ono to není tou energií, ta paní to neudělala, jo, to prostě je nějak jinak. A oni zapomenou na tu zkušenost, kterou prošli. A vlastně všechnu tu energii, kterou já do toho dám, kterou já dám tomu člověku, protože to je i moje životní energie, to není energie, je jenom jako, která přeze mě protýká, ale je to taky moje životní energie. Já s tím člověkem strávím čas a s některým člověkem, který se léčí třeba z vážné nemoci, strávíte několik týdnů intenzivního léčení. A vlastně ten člověk potom jakoby tu energii nepřijme tím, že ji odmítne,
že řekne, že ten zážitek nebyl reálný, že je to nějaký jiný důvod, že třeba doktoři mu dali jiný prášky, nebo to je jedno, prostě najdou si nějakou výmluvu a já o tu energii přijdu. A já jsem si uvědomila, že proto, abych mohla žít já svůj život v harmonii a kvalitní, tak jak si ho představuji, takže je potřeba tohle opustit a dát tam úplně jinou energii. A to je to, že vlastně pomohu lidem, kteří skutečně chtějí ty věci změnit v tom fyzickém životě, v té realitě. Protože jenom v energiích to je málo. Prostě pokud ti lidé chtějí, tak přijdou a dostanou ten fyzický nástroj pro tu proměnu už v té realitě. A potom to teprve má smysl, protože přichází ti, kteří skutečně chtějí. Takže tvoje rada nebo poradenství je jít do reality. Mohla bys ještě divákům konkrétněji říct, jak? Jenom nějaký tipy. Tipy. Já, když jsem procházela touhle částí svojí vlastní transformace, tak jsem pochopila, že to za mě nikdo jiný neudělá. A udělala jsem si to, já jsem zvyklá pracovat hodně přes mentální coaching, přes, řekněme, afirmace, které si stahuji v tom napojení a přes různé meditace a tak dále. Ale já si to všechno dělám sama, já si to stahuju. Já to nikde jako od nikoho prostě nepřebírám, já si to dělám všechno sama. A mě ten nástroj přišel, takže já jsem se jako položila do postele, protože pro mě mentální coaching znamená relaxaci. Jo, že ta práce musí být v úplném odpojení a v harmonii, protože jakmile to děláte za běžných činností a drtíte ty afirmace třeba při praní, uklízení, při starání se o děti, tak jakmile tam naběhne jiná energie než energie klidu a harmonie, tak tvoříte už opačným směrem. To je moje zkušenost s mou tvorbou. A proto já jsem se naučila to dělat v klidu. Takže já jsem si lehla do postele, zapálila jsem si svíčku, pustila jsem si krásnou relaxační hudbu, kterou skládá můj manžel, taky napojenou. A položila jsem si ruce na pánev, protože vlastně ty energie té hmoty jsou v první čakře. Takže já jsem si položila ruce na kyčle, na pánev a proudila jsem energii, proudila jsem lásku ze srdce a ze své duše do té pánve. A uvědomovala jsem si první vděčnost za svůj život, za to, že můžu tvořit, za to, že mám neomezené možnosti tvorby a za to, že můžu jako prožívat to, co prožívám v té realitě. Protože ta duše touží tvořit v tom hmotném světě. Ona netouží lítat někde v energiích, na to bude mít času dost potom. Ale prostě touží jako stavět hmotu, touží tvořit. Takže jsem proudila lásku z duše a ze srdce do té pánve a nastavila jsem si tam ten mentální coaching s tím, že jsem se zcela vědomě rozhodovala přetnout všechna stará napojení. A já potom, až budeme mluvit o energiích roku 2021, tak já vám vysvětlím, proč. A napojit se pouze, nebo ne napojit, ale propojit se pouze se svou duší. Protože my ty nejčistší informace, zdroje řekněme, ať už si pod tím každý představí kdokoliv, tak máme v tom světýlku, co máme uvnitř té své duše. A když se zaměřujeme na jiné zdroje energie a hledáme ta propojení venku, zvenčí, obracíme se k andělům, k archandělům, k různým bytostem, tak ta energie už je teď v tuto dobu, aspoň já to tak vnímám, tak je odkláněna. A my nemůžeme se dostat nikdy do čistoty, když se obracíme jinam než k sobě, než ke své duši. A já to tak skutečně cítím a mám tu zkušenost. Takže doporučuji opravdu jenom čistě propojení se svou duší a sestup do té reality. To je jediná možnost, jak začít tvořit, protože ve chvíli, kdy jsem to udělala, mi začalo všechno fungovat. A tvořím, stavíme nádherný domeček, mám fungující partnerství s dvojplamenem. Jsme jako široko daleko jediný, kterým ten dvojplamenný vztah vydržel. A máme spolu dítě, stavíme domeček, funguje mi podnikání, funguje mi všechno, funguje mi moje praxe. Lidi se na mě neustále obrací, i když jich musím spoustu odmítat, co se týká právě diagnostiky těch bloků. Ale už jsem se na to zvykla, že prostě momentálně to mám takhle. Jestli se to někdy změní, to nevím. Ale už nechci dávat svou životní energii nikomu, kdo v uvozovkách o to nestojí. Tinko, pověs nám, co nás čeká, ale nejen v roce 2021, prosím. Povím, ale musím říct, že to neříkám ráda.
protože i přesto, že mám ty vhledy jak do těch transformačních energií, tak do toho, co se bude dít, tak mám stejnou zkušenost z té minulosti, když jsem před 3 lety někde řekla, co bude teď, co se teď děje, a všechno jsem, jako i ty transformační vlny, i ta nemoc, která přijde a co všechno bude tu planetu válcovat. A musím říct, že jsem to řekla a že se mi strašná spousta lidí jako smálo a měli z toho legraci. A já už jsem se naučila být v tom, co říkám, velmi jako střídmá, řekněme. A taky neříkat všechno. I když nikdy se jako nikdy neříkej nikdy, že jo. Ale můžu samozřejmě prozradit, že rok 2021 bude o transformaci na úrovni vztahu. Já jsem měla před časem, asi před 2 měsíci, jasnozřivý sen, kdy jsem viděla, jak si lidé egyptskou karmu odžívají vlastně v té úplné realitě a že se léčí vztahy. A bohužel jsem viděla, že to bylo na nože. Jako fakt, jako cítila jsem tam agresi, vztek, nepochopení. Velmi silně proudilo ego. A vnímala jsem vlastně to, co se, a přesně se to děje, přesně se to opírá, protože já jsem to viděla, je to asi 6 až 8 týdnů a já mám tu zkušenost, že pokud něco přijde, když jste v těch vysokých energiích, tak ono to trvá 6 až 8 týdnů, než se to prokopíruje do té reality a než to začne být vidět. No a přesně to se teď děje. Spousta vraždy, sebevraždy, lidé odcházejí hromadně přes nemoc, přes vlastně cokoliv, co teďka, a děje se to, prostě se to děje a začíná to vždycky u vztahu. Ať už je to vztah sám k sobě, nebo vztahy partnerské. A ten rok 2021 ještě přiostří, co se týká partnerských vztahů. A je potřeba se zaměřit na to, abychom se přeladili na vlnu vědomých vztahů. Vědomých vztahů. A pokud to v našem stávajícím vztahu není možné, pokud nějaký jeden z partnerů není ochoten nebo schopen udržet tu laťku těch vědomých vztahů, jejíž pilíři jsou základním stavebním kamenem, jsou svoboda, respekt, vzájemné propojení a současně i energie. Takže tohle to všechno, pokud nejsou schopni lidé teď prožívat aktuálně v těch vztazích, tak bohužel bude potřeba změna. A přicházelo mi tam, že jsou vlastně dvě cesty, jak projít, nebo dvě cesty, dvě možnosti, dva způsoby, jak se v realitě naladit na harmonii. A jedna je pomocí špatné zkušenosti, která bolí a není vůbec příjemná. A jedna je pomocí pozitivní zkušenosti, která navíc má úžasný vliv na naše zdraví a na náš, vůbec na naši harmonii a na ten náš život. A teď záleží, kterou my si vybereme. No a já potom ukážu na kameru, já jsem zachytila ty energie pomocí obrazu. Přičemž na tom obrázku jsou právě ty dvě cesty vidět. Jedna vede vlevo a jedna vede vpravo. A já k tomu můžu říct jenom toto, že pokud jdete ze hmoty skrze vlastní duši, skrze tvorbu, tvoření, skrze kreativitu, skrze to, že skutečně tvoříte, že já nevím, třeba kreslíte nebo keramiku, skrze skutečnou tvorbu, takovou tu kreativitu. A jdete skrze zdravé potraviny, skrze to, že skutečně pracujete se svým fyzickým tělem, může to být i tanec, může to být, ale mělo by to jít ruku v ruce, mělo by tam být všechno, nemělo by tam nic chybět ani přebývat. A pokud jdete touto cestou, tak projdete těmi energiemi velmi hladce. A pokud půjdete přes takové to, teď já bych nerada nikoho urazila, ale pokud půjdete přes takové to zaryté duchovno a právě se budete obracet k těm průvodcům, kteří vás zavádí schválně špatně a je to skutečně odkloněné, ta energie, a nepůjdete skrze tu svou duši, tak tam už potom to jako velmi bolí a dostáváte opravdu ty signály viditelné, že tam fakt narážíte na zeď. Že to není hladký průchod tou transformací, bolí to, je tam únava, jsou tam fyzické problémy a jsou tam nemoci. Kdežto když vy pomocí té stravy, pomocí pohybu, protože když přijde nahoře vysoká energie a je to energie třeba meditace, tak dole v té realitě se ta energie projeví jako relaxace. A je to tatáž energie jenom hmotná. To samý pohyb.
cvičení. Je to energie, kterou foukáte vlastně do toho, abyste se hýbali, abyste se rozhýbali, abyste měli životní energii. Ale dole v realitě je to sport, je to cvičení. A ta zdravá strava je taky to, co vy si vysníte jakoby nahoře v těch vysokých energiích, že budete zdraví, že budete dlouhověký a budete mít tu životní energii, tak dole ale musíte změnit stravu. Bez toho to nejde. Takže tyhle energie, když se všechny propojí a vy půjdete přes tohle, tak to tělo fyzické vaše se naladí na vysokou vibraci. A jediná možnost, jak projít transformace bez bolesti a bez újmy, to už jsme řekli v minulém vstupu, mě se to strašně líbí, to větné spojení, tak je rozvibrovat hmotu do vysokých otáček. Skutečně to vaše fyzické tělo musí ladit. A jediná možnost je zdravá strava, pohyb, relaxace, vědomá relaxace, uvolňování, jakoby prožívání harmonie v tom, skutečně v tom životě. A bez toho to nejde. A pokud budete ulítávat a budete zůstávat v těch energiích a nebudete ukotvení, tak tam to bude narážet. A už se to děje i teď mimochodem. Není to jako výmysl, že bych si to vymyslela. Už to najíždí. Už to najíždí, no. Takže skutečně je to tak. Já vám ten obrázek potom dám na moje webovky, na moje webové stránky. Radek k tomu složil hudbu, kdy zachytil vlastně ty energie, tóny hudby. Takže potom můžete u nás na stránkách najít vlastně ten popis. No a já tam k tomu napíšu ještě, protože tady se to všechno probrat nedá, jaké vlastně strasti a útrapy čekají v té druhé cestě a jak jednoduchá a jemná by mohla být ta první. Takže to potom najdete všechno na mém webu. Máš ještě pro diváky na rozloučenou nějaký tip nebo nějaký pozdrav, vzkaz? Dobře. Poselství transformace přichází pro nás, pro všechny. A záleží na každém z nás, co si z něj vezmeme. A zda bude transformace příjemný a harmonický proces, kterým prochází každá duše. A nebo pokud budete procházet svou vlastní cestou, půjdete egem, uzavření do sebe, do svých energií, budete si trvat na svých zarytých principech a způsobech chování. A potom ta cesta samozřejmě nebude příjemná. Ale je to na vás. To vy máte v rukou klíč, kterým odmykáte bránu transformace, cestu k vaší duši, k vašemu srdci, k lásce, kterou máte v sobě, uvnitř sebe. A záleží na vás, zda ten klíč, který vám někdo vkládá do rukou, použijete, tu bránu otevřete a budete žít šťastný a spokojený život. My moc děkujeme za energie, za informace, za všechno a přejeme ti, aby si byla takhle dál šťastná, spokojená a aby si měla co největší podporu při tvojí transformaci dál. Děkuji. A děkuji divákům za pozornost a mějte se krásně. Ahoj, naschledanou.